Takže lidi, vítejte dnešního videa, jsme tady zpátky na kanále Max11 a dneska se dneska se pokusím stihnout co nejvíc zápasů. Dnes to video možná bude trošku delší, ale pokusím se zahrát třeba 4-5 zápasů a pak je se stříhat do zajímavých akcí. Takže vyzkoušíme si tenhle formát a můžeme asi jít na to. Budeme pokračovat v tady tom, kde máme porazit Japonsko, což doufám, že se nám tentokrát povede. A máme i docela, jako teď ten tým nemáme úplně nejlepší, ale nevadí. Takže máme ten horší tým, kde Oraiza, Balson a takhle. Nemají vůbec dobrý karty, což je docela škoda. Ale to nevadí, protože zkusím to teda, takhle vypadá náš tým, tak jdem na to. Takže Real Madrid proti Japonsku, to je zajímavý, ale jdem na to. Takže hnedka výkop Mikea Oraiza, Bala, Sancho, Bisen, Janes. Zajímavá akce po straně Bisen, ale nějak se nehrne dopředu. Hickey. Yes, první dobrý balón. Hnedka šance. Střela, která má příležitost, do který se ocitnul. Nebylo to úplně nejlehčí pro brankáře. Se snaží rozběhnout po lajně. A krásný balón na Mikea Oraiza, Bala, který spíš čeká na podporu od hráčů. Son! Bohužel tenhle balón úplně dobře zkusí střelu z dálky, která nebylo to zase tak hrozný. Brankář měl problémy. Dobrý nákop! Je to kousek vedle, no tak to je škoda. Tohle se moc nepovedlo. To teda ne. Santiola! Je rodině dobře. Zkusím nakopnout, aby to tam nějak... A docela dobrá akce, kterou by se rozjíždí, nebo nerozjíždí, ale... Sťukává to pod sebe. Teď je v dobrý pozici. Škoda. Moc to šlo na brankáře, nevadí. Zajímavá. Dobrý balón a teď škoda. Snažil se, ale byl u míče trošku později. První poločas je za námi a stav je 0-0. Ale střely vedeme, ale máme jen o jednu střelu víc. Největší šance zápasu asi byla, jak běžel skoro sám na bránu. Dasona. Výtečná přihrávka, jenom je trošku delší, než by ji potřeboval. Dáme trošku větší útok, ale Beach a teď můžou jít do dobrý šance. Oraiza, hlavička, kterou si ale Suzuki si s ní poradil úplně jednoznačně. A pozor! Tak tady se ocitl obří příležitosti. Krásný balón, myslím, ne, Oraiza mu to prodloužil. To je škoda. A pozor, Ubeda! Skvěle, branka! A pozor, Son může se rozběhnout. Poslední minuta. A je to škoda, teď mohl... Ne. Konec zápasu, ale i když teď mu stačilo tam dát dobrý balón a byl by to gól. To je škoda, měli jsme sice o 2 střely víc, ale nevadí. Tak jdem si dát odvetu. Teďka už to bychom mohli zvládnout. Potřebujeme nutně postoupit a pak bychom se to mohli dostat nějaký věci, to tady vidím.
No tak jdem na další zápas. Tak jsme tady zpátky a jdem na to. No tak to bude velmi teda nepříjemný asi pro Rezabal, jo. Nic jinou sestavu udělat nemůžeme, takže nemůžeme nic, musíme hrát souhle sestavu. Sice není úplně to, co by jsem si přál, ale přece jenom pak se budeme posouvat a napište mi do komentáře, jestli chcete, aby jsem hrál nějaký jiný eventy, protože já se ve fotbalu ještě moc nevyznám, tak by nějaká rada byla určitě vhodná. No tak asi jdem na to. Teď už to zvládneme. Výkop Hickey. Bysen bohužel nezískal balón. Ale dobrá přihrávka na Rozabala, který teď může... Ale bohužel to bylo moc. Asi jdem do hrozně nevím. Zkuste mi nějak poradit, aby jsem nepřihrával brankáři. Son? To je, já nevím. Do běhu a pozor. Mitoma teď se dostal do breaku a naštěstí brankář. Ne, to není Donnarumma. I Villa to zvládl s přehledem. Son. Dobře na Anaja. Orazabal! Kousek! Bohužel to byla teda šance. Orazabal si vyskočil vysoko, ale gólově to gól to nebyl. Už bude asi u konce, ale ještě Orazabal! Škoda. Tady to bylo bohužel. Dostali jsme se do jejich vápna. Už ty centry jsou no, je to už úplně jiný. No, pozor. Hickey. Tak to byl gól, pěkný. Byl takovej gól, že jsem vůbec nečekal. Kubo, myslím, vypadá jako Kubo, jo, je to Kubo. No, to jsem teda vůbec nečekal, on prostě vypálil, já jsem... No. No, takže pokračovat. Teď už potřebujeme něco... Nějak, aby se nám to povedlo a... Škoda! Tak tady jsme se ocitli v další velké příležitosti. Ale teďka jsem měl úplně... No prostě to bylo... Jsem měl úplně zatánej dech z toho. Figojili. Orazabal. Už hrajou docela v klidu, ale my bychom měli zrovna přitvrdit, protože teď se dostali do velmi dobré příležitosti. A je to 2-0, no tak to je teda... To není pro nás vůbec dobrý. Musíme teď nutně dát 2 góly a to, no vlastně 3. Ten získal balón. Son? Ne, bohužel. A pozor, teď Mitoma se dostal do dobrý pozice, ale Son to z naštěstí. Jakž tak se mu to povedlo. Orazabal. Orazabal! Rohový kop! No. Tohle bude ještě drama. No jako drama asi už ne, ale...
Son nahrává na přední. Je to gól! Krásně, Mike Orizabal nejspíš. Krásně, jako to teda jsem vůbec nečekal. Byl to i trošku akrobatický gol, jak se na to, nebo ne akrobatický, ale nekopl to úplně normálně. Počkej, tady z téhle kamery to nešlo moc dobře vidět. Chci nějakou lepší kameru. Jo, tady, možná. I tak to je dost špatná kamera. Center a on... No, vyskočil a nohu tam... Nevím, bylo to takový... Byl to krásný gol, to je jasný, ale... No konečně už vím, proč toho Orizabala v týmu máme. Janes je rozběhlej na rozdíl od Itoha. Son nezískal balón, ale... A pozor, Mimiano. A už je to tady, toto gol nebude asi skvělý obranný zákrok, ale bohužel nám je k ničemu platnej, protože jsme prohráli 2-1. Tak asi můžeme, ještě stihneme jeden zápas. Tak lidi, jdeme na to. Jdem na poslední dnešní zápas. Teda jako dnešní, možná ne, ještě udělám nějaký 2 díly, ale v tomhle videu asi by měl být poslední, nebo nevím, ještě to když tak změním. Možná bude předposlední nebo poslední. No tak jdem na to. Teďka už chci vyhrát prostě. No, jako, vím, že to už není úplně, jako, možná ani možný, ale to byl taky pěkný rozehrání. Ale už jsme přišli na to, jak je můžeme tlačit. Jako tlačit. A skvělý obranný zákrok, i když bylo to takový divný, protože vůbec jsem ani nepochopil, co vařili. No a prohráváme v první minutě už 1-0. No tak to jsme se ani moc... Jo, to jsme se ani nerozkoukali a už je to 1-0 pro ně. To není úplně nejpříjemnější začátek, ale jdeme na to. Teďka už si věřím. Bisan. Rychlý. Pokouším se teď hodně centrovat na Hickey. No, bohužel pokusil jsem se o nějakou větší střelu z dálky, ale... Oni byli připraveni, ale teďka... Orizabal! Je to gól! Gól! Je to tam! 13. minuta 1-1, tak tohle bude asi gólová přehlídka. Hrozně mi to tenhle gol připomíná, jak mu Cucurella nacentroval myslím v 90. minutě proti Anglii. Tady, jo, to bylo hrozně, jenom z druhé strany. Krásný balón. A on to trefil. Prostě co víc chceš od takhle jako krásná kombinace Orizabal. Takovej horší, ale pozor. Horší Haaland. A pozor, teď je za Orizabal a je to! Tyčka je! Tak to jsem mohl kopnout jakkoliv a bylo, nebo to ne, nebylo to zase hrozný, ale Son ukazuje svoji velikánskou rychlost. A teď ji ukazuje Hickey. No ale pozor, Orizabal se uvolnila! Je to gól! Orizabal dává svůj druhý gól v dnešním zápase. Je to tam! Krása! Tomu stačilo a je to tam. Chyba obránce, já jsem asi moc na vrcholový úrovni nehrál. Nevadí. Nebo jako to je hodně dobře. Ale tak jsme ve vedení.
Když máme o 40 horší tým. Naštěstí. I v minulém dá se říct, ale tam dal gól, když... Ale zajímavý! Pokus, který nebyl vůbec špatný. A pozor, teďka Oraj Zábal musí vybojovat. Skvěle. Oraj Zábal nenechal, aby nahrál dopředu a už to bylo. Na střel je to stejný, ale my máme větší procentuální úspěšnost než oni. On by se... Ne, škody! Da. Tak tady jsem opravdu čekal, že... A pozor, Son. Hickey! Yeah! Škoda! Tak tady už jsme měli pár zajímavých akcí a... Pozor, mají Oraj Zábal! Hickey goal! Je to tam! Jo, ta jeho karta nevypadá úplně nejlíp, ale dobře. Oraj Zábal, asi hvězda zápasu. 2 góly, 1 asistence, to už po těch 2 gólech bylo, dá se říct, jasno. Dobrý. 3-1, teď už jenom neudělat zbytečný chyby. Což se zrovna je! A je to tady. Já už jsem myslel, že to netrefil. Nebyl to vlastně nějak náhodou, to bych se nedivil. Oraj Zábal! Nebyl to nejlepší centr, že mu to musel zaklánět hlavu. A teď je to přečíslení! A je to nad! Teďka už jenom to udržet. Zakopává. Bohužel nepovedený od kopa. Hickey z toho získal balón, což je velmi dobrá zpráva. Teď bychom už mohli pojistit výhru. Janes, je to tam! Jsme už kousíček od výhry nad Japonskem. Pokusím se centr do vápna. Oraj Zábal. Nevybojoval úplně balón, už by to mohl písknout. A je to tam! Povedlo se nám po dlouhý době porazit Japonce! No sláva! To trvalo! Děkujem! Yeah. No tak nevím, tak asi... Ale pozor na příští zápas. Jo, počkej, co? To mi nějak nevychází. Takže musíme pick, yes. Tak to je teda, to je Hickey, ne? Nebo, to je ten, jaký nám padl, no tak ho jdem vyzkoušet. Juchu! To je sláva, že jo? Jsme šťastní všichni. Ale až v další videu, tak zatím na viděnou.